Tak, nazdar bajkojáci, já vás zdravím tady z toho videa a dneska, protože doufám teda, že jste se podívali, tak jako poslední článek i na www stránkách, tak jste mohli najít, že jsem se pustil do hraní této hry, což je hra Fire Commander, nebo Commander. Continue. A tak já bych dneska rád pokračoval, protože tahle hra je prostě dobrá, chytlavá, každopádně se v ní člověk naučí, jak se starat, když dostane svěřený tým, jak být ke každému férový, starat se o všechny, aby byli všichni spokojení a tak dál, takže je to určitě dobrá hra i do života. Já mám tady malinkatý problém, protože tady ne, tady taky ne. Spousta lidí mám teďka daných. Jak můžete vidět, sociální místnost anebo cvičebna, ale vypadá to, že já bych mohl asi tohle z toho chlapíka. Ten je na tom ještě tak nějak jakoby celkem dobře využít, co se týče fyzických sil i psychiky. A tak uděláme to, že vrátím ho do práce. Jak jsme na tom tady s bodama? Tadyhle všechno je tak nějak OK, dispatch, OK, jakože dispatching, OK, dáme accident report, tady, medic, to hráme hezky dozadu, medičku dáme k němu, tady máme paní lestkyni a tady máme technika, start mission, já už jsem docela postoupil, když tak abych vás maličko zasvětil, tak já to ještě vrátím zpátky, OK. Jak můžete vidět, tak já už tady mám raz, dva, tři, čtyři za sebou. Vlastně to, co je zelený, to už jsem uhasil, plus vždycky je tam jedna mise, která je udělaná vlastně jako příběhová. Takže je to vždycky takový jako závěr, jako když byste třeba v God of War zabírali nějakého bose. Takže je to vždycky na konci největší úkol, který získáte vlastně po celém průběhu zachraňování životů a hašení požáru po tomto městě. No a já už teďka mám rozehranou tady Coast. A začátek, vlastně myslím, že to je začátek, nebo takhle, myslím, že už jsem uhasil dva ohně a ještě mi tři zbývají, takže mám to docela rozehraný, ta hra je dost zábavná, říkám prostě, takže není co řešit vůbec. Tady není prostě opravdu zbytečně co řešit a jediné, co můžete jít, je pustit se do hry a neotálet. Tak možná byste to rádi viděli tady v tom druhém videu, pokud teda někdo na ty videa kouká. Pokud ne, hele, upřímně, je mi to jedno. Mě to baví, takže je to něco, jako kdybych někomu zakazoval chodit do posilovny, protože ho nikdo neobdivuje a protože si cvičí jenom sám pro sebe, tak přeci mě to může být úplně ukradený. Každý člověk přeci si dělá, co chce. Když mě nechce zabít, ty vogo, a nebo mě nechce okrást, tak mě to může být přeci úplně ukradený, snad ne. I kdyby si třeba, nevím, strkal do zadku třeba dešníka, otvíral si ho, že jo. Tak je mi to jedno. Tak, hele, mrkněte na to. Máme tady hořící kancly. Opět hořící kanceláře. Hořící kanceláře jsou nejhorší. Za prvý je tam spousta malého nábytku. To je jedna věcička. A za druhý, hele, tady raz, dva, tři, čtyři, pět, dokonce pět lidí, tady šest lidí. A za druhé nejhorší na tom je to, že ty kanceláře mají všude dveře. A vy se musíte těma dveřma prostě probít.
Takže hele, najdu hlavní vchod, což vypadá, že teda hlavní vchod je tady asi. Takže lousknu tam technika, to bude ideální. Šups. A mrknu na to, jak to je s naším vozovým parkem. Šups. Zkusím tady už trošku se připravit s cisternou. Teda s cisternou. Se stříkačkou. Tak. Tak, týpek rozbil dveře. Můžeme se pustit do prvního hašení. Já půjdu tady s ním rozbíjet další vrátka. Ty vole, ty mydli dveře a neser mi. Tak, někdy se tady u té hry velká škoda a můžete si toho každopádně všimnout. Tak je ty krás, vidíš jo, kancly a už je to tady v plamené hochu. Už jsou pecky. A týpek uvnitř, hele, ten je jasně, jasně téměř mrtvej, že jo? Hele, druhá věc, potřebuji tady to rozsekat. A hele, tady mám ještě jednoho chlapíka. Paramedic. To bych mohl možná poslat sem, tyho, jenom že vidíte, zase vrata. Čekat, uděláme to takhle, každopádně. Tady paní hlásí, že už má oheň uhašen, tak jí vyšlu sem, ale ještě. Tady ten by měl teda... Je šílný, kdy ty panduláci jsou takový splašený, ty vogo. Odbíhají od práce. Tak, tady máme týpka. Dáme ho pomalu hasit. Tady už máme taky hotovo, tak... Já bych poběžel sem a začal bych to hasit z druhé strany. A tohle týpka pošlu sem a dáme ho to hasit sem. Ochráníme tím panduláčka. Nebo civilistu, což je dobrý. A... Fire extinguish. Nevím, kdo co kde uhasil, sakra, ale... Musím takhle přiblížit kousek. Tady máme jednoho. Já mu dám rozbít vrata. Tady ten týpek by mohl rozbít ty druhý vrata. Hele, je to náročný. Teďka důležitá věc. Tadyhle ten týpek. Toho musím vyslat jasně sem, protože tady to je chemicky nebezpečný. Tady toho týpka. Toho musím poslat jasně sem. A tady toho týpka. Toho musím poslat jasně sem. A šups. Hasit. A... Hasit. Tak, tady se nám něco děje a vidíš jo, tady jsem přesně věděl, že nám to tady pronikne, takže šups. Okamžitě stříkačku, ty vole, tady jsem trošku v prdeli s tím, no. Co tady kluci, jak to zvládají. Tady nám to bude asi chviličku hřet. Sem se nemůžu dostat, protože to je ještě uzavřený. Koukneme na to takhle zaživa. No, tady se nám to daří co nejméně, takže očkej. Uděláme to takhle. Tady se nám podařilo trošku toho, ten plamen maličko zhasit. To jsou vedra v poslední době, já mám si se na sebe mikinu, ale teda teplo mi je normálně jak děláz. Hele, tak tenhle už to tady stačí sám. Já tam nechám tohle z toho chemika a pošlu na akci
tyhle ty dva, aby se tady o to začaly trošku, aby to malinko potlačili. A bude to OK. Ty kokos, tady někde něco bouchlo. Hej. Ty kráso! Cože? Tak to jsem si ty vole vůbec nevšiml. A hlavně, ona mi právě vybouchla cisterna, že jo? Oh no! To ne, kámo! Jestli ztratím auták, tak na novej mít nebudu. No nevadí, hele, tak to musím dát restart. Tak to jsem teda vůbec nepochytil, že tam hoří ještě les, ty vogo. Já když mám takhle prostě pár panduláků, tak si vždycky říkám, že to ohnisko je prostě malé. No tak to jsem teda vůbec nevychytal teďka. Jo, tam už to vidím, vzadu fakt tam hoří les, no hoří les i jeho štická hospoda, hlásí hospodský. Hurá, hurá, halekají hosté. Hoříme, hoříme. Hihotá mládež. Hihotá mládež. Hihotá holota. Onec. Tak, tady teda zrovna necháme týpka šups rozbít dveře. Ale nejhorší, že prostě... to je jedna místnost na každýho chlapíka, ty vogo, jo. Prostě to je... to je docela šajzový. Tak, utíkat, šup, zhasit. Jo, tady můžem, aby jsme to zvládli lépe. Tak, hele, tady týpka, to je technik. Pošlu ho semhle, paní, tu pošlu tadyhle naproti. Oni uhasej tady oheň. Lékařka, lékař. Lékaře bych mohl poslat semhle. A pak tady mám tohohle z toho šulínka a toho musím jasně poslat sem, ale tak. Co tady vodní stříkačka, jak se nám tady... Já si jsem ještě neposlal, nebo co? No do prčic. Proceeding, to je doba. Tak, tady se mi někdo zase někam proboural, takže já na to musím mrknout. Tenhle ten ještě neudělal nic, tam nedošli. A tady, jasně. Takže zahájení hašení. Tady taky ještě nic. A moment, tady musíš udělat tohle. A ty zůstat tady. Ty bys tady mohl ještě jako hasit chvíli. Tak, šups. A já půjdu tady pomalu asi rozbít dveře. Ty vole, to bude na technika tohle. Nic, tím pomůžeš tady s hašením. Tady technik to má. Tenhle technik, ten to má tady vyřešený, takže to pošlem sem. Ten to má tady trošku náročnější. To vidím. Výborně, výborně, výborně. Tak, tady se to hasí. Co, cisterna? Neexploduje mi zase cisterna, snad ne. Hele, jak to, že nám helikoptéru? Na tohle bych potřeboval každopádně helikoptéru nebo letadlo, ty vole. My god. Tak, tady dva týpci, ty vogo, a já je tady nechám takhle zahálet. OK. Tak. Tohle. Tohle to je úplně nesmysl, on tam vlítne do toho ohně úplně totálně, jako teď to je prostě nesmysl. A se tam už kvaří, když je mu tak dobře. Tak hele, co dál? Tady nám to docela se rozrůstá, já už tady nechám asi jenom jednoho. Tady jsou dva, že jo? OK, takže já pošlu jednoho sem. A ten už si tady s tím poradí. Každopádně pošlo sem, aby se nám to nešířilo. Nešířilo dál. Všichni něco dělají, což je dobrý. Tak, OK. Vlítni do... Ne, ty kámo, ty zůstaň tady a stále to tady has. Hasiči has.
Tak a odkud začneme? Asi tady odsud. No, to je blázinec, ty brďo, protože jako nechceš, aby ti jednotka umřela, že jo? Hele, zas něco někde bouchlo, ty vole. Zas někde něco bouchlo. OK, tady máme jednoho chlapíka navíc. Takže, pane technik, a ona mu ještě dochází voda, ne, ty vole. No, need water, ty vogo. Taky pekelný. Takže hele. Proceeding. Raz, dva, komu ještě dochází voda, nikomu. Tak, pošleme k tomu. Pošleme k vodě. Dobrý, au, oh, yes, tady nám. OK, need water, tak si lidi pro vodu a ty taky si lidi. Semhle a ty taky, šups. Hele, já se asi na ten les tady teďka chvilku jako vykašlu. A tady. Hele, ona to je policejní stanice, kam, no tak to nechám schořet, ale tohleto, to je policejní stanice, to normálně musím nechat schořet, to nemá jinak smysl. Au. Hele, takže tady se můžu dostat k tomu, že můžu tady uhasit tento oheň. Co tady ten týpek, ten ještě tady hasí, jo. OK. Tady to začíná být strašně nebezpečný, ty vole. Jako další musí začít hasit tady ten chlapík. Vidíš, zase ono opět vleze do toho ohně jak bláze. Water refilled. Hele, tebe pošlu semhle. To bude dobré. Need water. Ty si běž pro vodu a ty ho tady vystřídaj, holka. Ty ho tady vystřídaj hezky. Roger that. Tak pozor, tady by nám mohl civilista. Tady by mohl být civilista v ohrožení. Tak, už je tady můžu nechat a... Tak, jdeme hasit. Takže... Tyjo, tady to zažívá úplný peklo, jako jo. Ty vole, a mě tady kolapsnul nějaký týpek, hele, už ho vidím. No to je peklo, ty vogo, tohle je docela náročná myslička, no ale uděláme to jinak. Všude samý zasraný dveře, prostě těch dveří, tady je miliarda. Těch dveří je miliarda, ty vogo. A než já se tam propracuju, tak to trvá děsně dlouho. No ještě k tomu, když musíš štelovat ty vogo rozlišení, protože jinak je to, jak když hraješ na 486. Takže, jak to udělat? Každopádně sekirka.
Já zkusím techniku, ty kráso, tady to teda. Já zkusím techniku, prostě všichni. Všichni prostě na jeden bod a... A třeba se to podaří. Tady tím budu rozbíjet dveře a jelikož jí bude hodně, tak by ty plameny mohly být zničený rychle. Zkusme prostě jinou techniku, no, hotovo. Šups, OK. Nejhorší je, že já jim tam ještě dám vzduch, ty vole. Což je špatně teda. Tak se nám to rychle rozrůstá, že? Dělejte, už to máte uhašený, to je doba, teď máte vylepšený hadice, ty vogo. To musí být fofr. OK, oheň uhašen. Šups. Tadyhle jeden civilističek. OK. Protože tady máme speciální věci, tak tam pošlem tohohle chlapíka. Tady zbytek týmu musí tohle uhasit. Jedna strana. Druhá strana. OK. Vlez dovnitř. Sebrat se vylouše. Dát ho tadyhle na stranu. Co dělat. Tak. Jak to vypadá tady? Okamžitě... Hasit, kámo. Okamžitě dělej potřeba, abyste to už uhasili. Šups, provodu. Tak to je peklo, kámo. Kámo, to je pekelný, cisterna, co tady stříkajda. OK, ta furt jede, to je dobrý, tady ten nám to trošku utlumil. OK. Hele, tady to vypadá, že jsou... musíš počkat ještě na ostatní. My tank is full now. OK, a jdem na to, pojď. Šups, OK, I can. Dělej. Co to ty hasiči předvádějí, ty vole? Tady mám dokonce jednou úplně v plamenech.
To není možný. Tak, tomu došla voda, jo, OK. To jsem přesně čekal, že ten to nevydrží, ten chcípne, ty vole. OMG, lidičky moji, ty vogo, tak tohle to prostě není normální, jako ježišmarja. Takže jsem zpátky. Mě tady z toho bylo normálně takový vedro, že jsem si musel přelíknout. A dojít si pro vodu, protože já se normálně tady potím v tom vedru s nima. Tak pokračujem dál. Hele, já musím dát prostě restart, protože mě tady kolapsnul nějaký šmejt. Jeden prostě z týmu mi tady bohužel hodil kolabíček a ty vogo, to není jako jen tak. Celá jednotka má přežít a tak, takže... Přemýšlím. Hele, asi bude možná lepší, ty vogo, tu cisternu dá tady na tu stranu, protože... Přemýšlím, ty vogo, jestli tady ještě nejsou jako nějaký jiný vchody, kudyma by se dalo dovnitř proniknout, ale prostě jenom jedny dveře do celé místnosti. No, prostě trapný, že jo, úplně. Takže tak. Jo, a jak můžete vidět, sakra, tak tady kotel. No a i když jim tady rozbijím dveře, ty vole, tak to stejně prostě nepomůže. První, co já musím teďka udělat, je určitě skrotit tady tu chodbičku, protože ta chodba, ta se rozroste okamžitě. To vypadá jako dosti rozumně. Ještě, že ve skutečnosti pan velitel Tivogo nesedí v kanceláři a nehraje si takhle s myškou Tivogo a nedává pokyny jako přes klávesnici, protože to by teda asi majný tým nebyl zrovna veselý teda. To už by byli třikrát mrtví. Helka, musíš tam teďka také proběhnout a musíš tady zastavit šíření požáru. Tak. Tady ho trošku zdirigujem. Nejdřív ještě dáme i tohle semhle. Tady musíme tohle loupnout sem. Hele, a to vypadá docela nadějně, ne? Ty vogo, tady se nám to zase trošku blbne. Tady nám to hasí, co může. Vše dobrý. Tadyhle plameny už trošku poustávají. Takže překoukneme na druhou stranu. Hele, tady ty už to zvládnou. Ty běž pomoc semhle. Dobrý, ideální. A ty ho vystřídej.
Tak, tady krásně potlačíme tady z té strany ohýnek, což je super. Ta hudba nevěstí nic dobrého, sakrblé, dámy a pánové. I když tady se to celkem... Ale musíš tady, protože jinak se to tam dostane zadem. No a teďka nám jde ještě voda, ty vole, všem, jo, což je skvělý. Takže, čekaj, musím mrknout, kdo co nedělá, jasně, šups. Tady ty tři jsou taky už na spadnutí, tak je tam vezmeme zrovna. Tady má totiž dvojitou nádrž, jo, tak to je strašná výhoda. Tyjo, ta chodba už zase hoří, to je prostě pekelný. Ale musím tu chodbičku trošku zkrotit, ty vogo. Protože ta chodbička teda, ta je docela v plamenech. No, tak teďka si vás tady zase hezky takhle rozdělím. Tak, ten civilista tady, ten mě teda úplně štve, jakože ho tam furt nechávám, ty logo. Tak, všichni něco dělají? Nebo nic nikdo nedělá? Ježišmarja, já jsem tady zapomněl u vozidla jednoho hasiče. Tak, ty pověš sem a skrotíš prostě tady. Tady ten oheň už konečně. Tak. Tady ty postupují uličkou, super. Paráda, auta venku bouchají, to nám nevadí. To je v pořádku. Došla mu voda, to bylo úplně jasný. Hopla. Jo, ty kokos. Tak, tady se nám to docela podařilo taky skrotit. Hele, tady mám jednoho. Tady mám nějakou paní, ta vůbec nic nedělá, tak jdem na to. Okej. Okay. Tadyhle ta strana už vypadá tak nějak ready. Okej, slyším. Takže. Hele, je to náročný teda. Je to náročný, že jsem nezachránil ani jednoho člověka. Sakra. Což je dost jako k prdu. Ale... No vůbec se mi ten oheň teda jako... V jedné části ano, v jedné části vůbec. A person is in critical condition.
Critical condition, nevím, co to říkala, ale asi... Umřel nějaký človíček, asi tady ten vlevo, že? Mně připadá. Hele, to je nějaký těžký tohleto, dámy a pánové, teda to je prostě šílenost. Ještě v takovémhle teple. To je tedy opravdu šílenost tady. Hydratovat. Dáme ještě jednou. Dámy a pánové, opravdu nevím, můžete to vidět sami, že je to opravdu pekelný boj a že se mi teda vůbec nedaří prostě nad tím vítězit, nad tím ohněm. Prostě posraný kancly, ty vole. Ale fakt nevím, co jako udělat dřív, ty vogo. Nevím, co udělat dřív. Protože je toho fakt hodně. A... A vůbec teda... Ten oheň postupuje prostě strašně rychle, jako jo. Nechám tady týpka a zbytek týmu prostě rovnou pošlu hasit chodbu. OK. Tak, ty začni asi tady. A toho pošlu sem. A skrotit oheň tady. Tak, ty to tady uhasíš, než se to rosto. Než se to rozleze. Ale to safenu, já tohle to uložím. Dejte pozor u toho, když si budete mít rozlišení u té hry, tak vám potom bude blbnout saving, protože nebude se vám zobrazovat tak, jak by měl. Tak tady už můžeme nechat jednu osobu. A půjdeme se podívat. Tak, hasit. Tak, hele, to se jeví celkem solidně, zatím tedy. A... Jak nám tady postupuje tohle, to, hele, tady nám chytne celý les, já to úplně vidím. Hele. Impossible. Tak. Tady nám hasí dva tohle, jeden nám uhasí prostě tady ten obrovský stůl, zasedací místnost. A venku bouchají auta, to mě nevadí. Tenhle ten by to tady mohl dotlačit, což by bylo dobrý. No, pak nám dojde voda, ty vole, a jsme všichni v prdeli. Musím je vyslat. Pro systému. Ah,
Hele, to je strašný ten oheň, jako jo. Mně připadá, že to snad bude v několika vlnách, ty vogu, úplně. Jo, podívej, jak ta chodba hnedka chytá, jo, ty vole, to je prostě ono. Šetřej, kupuju tam nějakou dřevotřísku posranou, ta prostě bere firung hnedka a je to. A tak ono to třeba nebude zase tak žhavý. Ono to nebude třeba zase tak žhavé. Tak. Hezky, pěkně. Tak. Jasně, jasně, tohle to jsem pochopil. Jednoho vyšlu sem. Tam proběhne. A začne hasit zevnitř. Tady tento jeden zvládne, takže ho potřebuji poslat sem. A tento začne hasit tady. Výborně, aby ochránil tady civilistu. Hele, zatím to vypadá jako, že oraj. Tady nám teda ještě něco doutnáčkuje. Což teda mladíku, okamžitě se vrátit a zažehnat nebezpečí. Proč tady ten jako nic nedělá, nebo jako o co jde? Fire extinguish, jasně, to udělal tady ten. Hele, tenhle to tady snad sám zvládne, ty běž hasit tu chodbičku. Yes, my tank is full now, určitě tě vyšlu tady na ty chemické sračky. Co tady hořej? Ty jsi v obleku a ty máš to, ty máš prostě tyhle vidle. No, ty autíčky, kolik mám? 12% zničených, což je dobrý. Hele, už ta chodba není ani tak žhavá, ani mi to tady nehodilo do červeného, že by byl v ohrožení. Okamžitě tady uhasit. Hele, já jsem tu místnost uhasil, kámo, tak to je good. Tak to je good. Běžte natankovat vodu všichni. Vy taky. Dobrý, tady už nám nemá co chytnout. Chodbička, tady nám to snad nikoho nezabije. Jak to vypadá s cisternou? Hele, ta tady úspěšně bojuje, velmi solidně. Velmi solidně. Počkáme na všechny. A jdem na to. OK, jdem na to. Pomalu. Tadyhle rozdělím. Druhou paní bych mohl vyslat, aby hasila tady. Což bude fajn. OK, OK, OK. A co takhle s medikem začít něco dělat? Paní pošlu na chodbičku. Tak a začnem tady odnášet lidičky. Což asi bude dobrý. Tak. No!
okamžitě, technik, prořezat. Pojď kámo, pojď kámo, pojď, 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 ty teď musím úplně, paní, ta tady ještě dohašuje, ne, ta už taky hlásí, že hotovo, týpek, taky hotovo. Dělej, otevři ty dveře, kámo, dělej, otvírej ty vrata. Dělej, okamžitě hasit, yes. Yes, baby. Tak to je nejlepší, ochu. Co je tohle? Kde je tohle? Lezecká. Ta nic, nic. Pošlu vás semhle. Okamžitě provodu. Takže dámy a pánové, zatím to tady vypadá celkem jako fajné. Tady s tou nemůžu jako dělat nic, jo, nebo co? Hele, paní, půjdete ven hasit vozidla. Bohužel to tak bude. Tady to týpka šups a okamžitě ho pošlem něco dělat. Tady nám ještě prohřívá zeď trošku. Milá paní, vy to loupněte sem. Kdo neměl vodu? Šups, šups, šups. Pošle mi pro vodu. Tohle je co jako tady předvádí tady ten týpek. Nepředvádí právě vůbec nic, nic tam nedělá. Takže tak, OK, tady jsme otevřeli vrata, potřebujeme otevřít ještě tyhle ty druhý. Všichni tankujou, což je skvělý. Paní nám tady uhasila zadní část, což je bomba. Dělej, řekni, že už máš uhašeno. Tak, přesně to je ono. Co tady ten týpek? Ty vole, hasím ne, teď vidím oheň, tak hasím ne. Jaký blázen ty vole, nebo co? Takže šups a šups. Jako to je dobrý vole, jo. Tady prostě cisterna a zůstane tady prostě nic, nic jako nedělat, ty vogo. Oh my god. Oh my god, need water. Hele, tak ty mě zatím můžeš tady začít pomoct oživovat. Oheň uhašen. OK, milá paní, vy pojďte pro další osobičku. Tady pán by mohl vzít tohohle človíčka. Pak tady máme ještě paní. OK. A zůstal mi tady jeden. Toho vyšlu do zádu. Prezident located, prezident located, prezident located. OK. Tak, dámy a pánové, teďka si vás tady takhle musím vzít všechny. Do toho opla. Všichni mají človíčky a hodíme pěkně do sanitky. Huh. Tak, tady mám běží jeden zachránit teda vozidlo. OK, my tank is full now. Jasný.
person was escorted to a safe place. My tank is full now. The person is getting help at the ambulance. I'm on it. Water refilled. Water refilled. Tady vidíme nějaký... Oh no! Dámy a pánové, tady se nám dějou nějaký špatné věci. Ale to mi tady zvládne Igor Warner. Igor Warner by mi to tady mohl krásně zvládnout a bylo by to naprosto skvělé. Kdyby se tady ještě rozhořelo, ty vole. Vůbec nechápu. No, vy tady jako nečumte. Táhněte něco dělat. No, tak tohle to už se dohasí, to nemusím nic strach, co tady. To ještě, aby tady nevybuch nějaký sud, ty vole, schovaný, ale to už by tady asi byl, to už by tady to, a podívej, ještě tady mi to chytá šmuka. No. Dobře se to seknulo, ty vole. Běž do chodbičky, nebo se to tady zase celý rozhoří. Bože. No jo, to nevadí. Tady už to zvládne snad ta stříkačka, jasně. Fire extinguish. Zaparkujem před to. Ty jo, jako tady hoří kancelovní stylo a ty jdeš na chodbičku nějakou praštěnou. To není možný. Tak tam proběhni, tam vzadu hoře nějaký svinstva. On my way. My way. The highway. Fire extinguish. OK, tak tady tu skupinku můžeme poslat na výpomoc ještě tadyhle do kanclíka. A nekecej, tady vidím, že to ještě hoří. Ale to je jako úplně redis. OK, baby! Sice na potřetí, ale je to tam, trvalo mi to 12 minut, což není zase tak hrozný. Dostal jsem dokonce 5 hvězdiček, to je skvělý, $3000. To je skoro 70 000 korun za takovýhle nádherný zásah, no to je nádhera. To je prostě nádhera úplně. Tak. Máme 7000 korun našetřených, což je bomba. Hele, teďka uvidím, tady museli vyskákat skilly krásně. Takže tady první, Duan Shelby, jako záchranář, tak má 3410, tady potřebujeme, kolik to je, 6000 XPček, 4600 a 3000. Já mu koupím tuhletu věcičku, ať se můžeme posunout, paramedic. Má 5935, ano, to se mi hodí, protože Steve Skinner, 7000, hele, tohle je water use, vezmem tohleto určitě, Jane Brownová, 5485, teďka hezky makala a každopádně si vybudovala velký respekt. Tak, Jean Brownová, Alia Williamsová, ta má 3011 XP bodů a bohužel jí to zatím nedá na další postup. Igor Warner, ten taky krásně makal a dáme mu tady lepší prořezávání, to je jasný. Sylvester Compton, 7000 bodů dokonce. Tady bychom mohli, co bude lepší. Já mu dám asi tohle. Já mu dám tohle a...
tady všechny tyhle ty vrátíme do servisu. Tady chlápek, ten si potřebuje rozhodně odpočinout. Igor Warner, Stevie Skinner, Alia Williamsová a Duan Shelby, paramedic. Tak, tady nám zůstat takhle tým, ale já si myslím totiž, že... Jedna, dvě a ještě dva mi budou chybět. Tak Aliu a Duana Shelbyho. Tady ty dva jsou takový... Nebo ženskou, že bych tam nechal. Ne, nechám tam tyhle ty dva. V pohodě. OK. Technika druhýho. Šups, dáme yes. A... Duana Shelbyho. Yes. Jo, ještě tady musím Steva Skindra. Tak já nevím, ty vole, ono to tady je nějaký trapný. Takže, Sylvester Compton, jasně, ten je úplně vyčerpaný, toho necháme. A jinak zbytek asi musí do práce, no. Accept incidents. 2, 4. 1, 2, 3, 4. Takže koho ještě můžeme nechat? Duana Shelbyho můžu nechat. A... Aliu Williamsovou. Takže oba dva mediky bychom mohli klidně ještě nechat odpočívat. Což je dobré. Takže jeden medic place, druhý medic place. A... Na zdravíčko. Tak. Accept incident report. Takže teďka je tam raz. To já nevím počítat, ne, normálně jako. 2, 3 a vezmu chlapíka. Dáme yes. Proč se tohle to děje? Proč se tohle děje, ty vole? Onboard. Nechci nový lidi nabírat vůbec. Ach jo. Takhle by to mělo být dobrý, ne? 2, 4. 1, 2, 3, 4. No, tak to už by mělo být lepší. Takže šups. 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 A šups. OK. Se tady ten týpek, pan Skinner, je dost pomalý v tom obleku, ale co se dá dělat? OK. Takže dámy a pánové, pouštím se do druhé mise nebo do další mise v pokračování. A tu uvidíte třeba zase příště. Takže se mějte. Čus.